A já vás vítám tady s naší mrtvolou u dalšího dílu záchranářů. A tentokrát je to zotavovací poloha. Ale protože naše mrtvola už byla resuscitována a je jakože oživená, tak kdyby plila nebo cokoliv, tak ji musíme dát do zotavovací polohy. Takže nejdřív si takhle dáme nohu, potom tuhle ruku, kde jsme si dali tu nohu, si dáme pod hlavu a tuhle ruku takhle a přetočíme si ho a zakloníme hlavu. A teď kdyby blinkal, tak to jo a takhle. A teď je stabilní, že nepadá ani dozadu, ani dopředu. A kdyby blinkal, tak to půjde sem a ne do plic. Tak ahoj!